Děti z Hlohovce oslavili svůj svátek už poslední sobotu v květnu. Počasí jim přálo a tak si mohli na prostranství před kulturním domem zasoutěžit o sladké odměny v nejrůznějších disciplínách, povzbudit svůj adrenalin na zajímavých outdoorových atrakcích nebo si zatančit s tanečním studiem NCOD, které předvedlo hned dvě svá vystoupení. My jsme dneska uspořádali dětský den, navazujeme na léta minulá, kdy jsme to každoročně tak v tuto dobu uspořádali, takže opět v letošním roce dětský den. Co je tady za atrakce? Každý rok zveme, chceme, aby děti se trošku hýbaly, takže zveme outdoorové sportovce z Brna, kteří tady vidíte, nainstalovali lanovku docela dlouhou, potom dál můžete vidět lezeckou stěnu a tady houkají hasiči. Tamhle potom jsou ještě možnosti zastřílet na cíl pomocí duchovek. Já jsem viděla i nějaké myslivce, že můžou poznávat snad nějaké kůže, kožešiny, různé zvířata. No jasně, to je místní spolek, místní sdružení myslivců, takže mají svoje stanoviště a děti můžou poznávat různé myslivecké. A co tady ti hasiči, co tady houkali právě? S čím oni přijeli? To je divočina, no. Přijeli, se dívám, Tatrovka autobus, no, takže jako děcka mají srandu, mají zábavu, no. A zábavy si děti užili opravdu dosyta. Kromě outdoorových aktivit v podobě lanové dráhy, lezecké stěny nebo laserové střelnice si pro ně další soutěže přichystali učitelky z tamní školy. Děti tak házeli míčkem na cíl, běhali slalom a nesměli přitom vytratit balónek z lopatky, mohli si zaskákat na nafukovacím hradě nebo si prohlédnout, jak vypadají hasičské vozy zevnitř. Každoročně měl ale největší úspěch stánek myslivců, kteří pro děti připravili zajímavé i poučné poznávací hry. My jsme tady v Hlohovci za myslivecký spolek Hlohovec, protože spolupracujeme s obcí, protože vychází nám ve všem vstříc, tak jsme nachystali jako nějaký stáneček, kde poznávají děcka třeba vycpaniny, zhozí ze spárkaté zvěře, anebo mají tady možnost si malovat, nebo máme novinku, si razítkujou stopy zvěře, protože dneska všichni sedějou u počítače, no a ta příroda se nám čím dál vyzdaluje, že jo. Takže si tady hladijou, jak říkám, tady vycpaniny, nebo kůže z vycpanin a zkoušuju poznávat různé zvěře z našich lesů. A vidíte to třeba sám, že mají děti menší zájem o myslivost, nebo je to pořád stejné? Já si právě myslím, že ten zájem pořád stejný a jsme právě překvapení, že tady spousta je jiných atrakcí, ale u nás je každoročně plno. Vracují se nám i lidi nebo děti, které chodí a pořád chodí stále pořád vyplňovat i nějaké takové ty dotazníky, že je to paráda. Že pořád si myslím, že my, jak my jsme na té vesnici, že to tady pořád patří k tomu. A berete mezi myslivce i děti? No, tak samozřejmě zákon to moc neumožňuje, takže nebereme děti, ale samozřejmě bychom si vychovávali ty děti do budoucna, protože myslivost je, která tady musí být, musím se o zvěř starat, protože bez nás myslivců, až si lidi nebo veřejnost myslí, že jsme jenom ti, kteří loví, tak my jsme ti, kteří se o to starají a chováme to. A lov máme až jak kdyby za odměnu. Menší děti využili možnost nechat si namalovat na obličej oblíbené zvířátko nebo pohádkovou postavičku, ty starší pak zaujala kouzelnická show, hasičská vozidla s plnou výbavou nebo vystoupení dětí ze souboru Lohovecké děti a tanečního studia NCOD pod vedením trenérky Lenky Žurkové. Dneska tančila naše mladší a starší skupinka Hlohovec a je to připravovaná skladba na náš závěrečný projekt. Jak dlouho nacvičujete jednu takovou skladbu? Jedno pololetí, takže 3 měsíce a pak se to tak opakuje a piluje. A kolik máte dětí vůbec v NCOD? Před covidem 500 a teď nám to kleslo, ještě jsme to nepočítali, 350, 400. I když si děti svůj den vychutnali naplno, už teď se těší, co pro ně obec připraví za rok.